Pan Martin Hrdlička se narodil v Mladé Boleslavi, kde také vystudoval gymnázium. V letech 1987 až 1992 studoval fakultu strojní na ČVUT v Praze. V roce 2001 získal titul MBA na institutu IPFM a v roce 2006 doktorandský titul na Technické univerzitě v Ostravě. Již v rámci studií se zapojoval v oblasti výzkumu a vývoje během četných praktikantských stáží nejen v České republice. Ve Škoda Auto začal působit v roce 1993 jako konstruktér a od roku 1996 se osvědčil na vedoucích pozicích v oblasti technického vývoje. V současné době zastává pozici vedoucího vývoje podvozku a agregátu. V rámci našeho seriálu Příběhy ze Šavš máme dneska tu čest přivítat u nás experta z praxe, který dochází k nám do výuky za našimi studenty, pana doktora Martina Hrdličku. Vítejte. Dobrý den. A položím mu pár otázek. Na jaké téma nejčastěji přednášíte u nás na Škoda Auto Vysoké škole? Přednáším to, v čem celý život pracuji, neboli techniku automobilů, zejména tedy pohonného traktu, motor, převodovka, podvozek. Dnes konkrétně budu mít přednášku na téma brzdového systému, energetické bilance, výpočtů, ale i samozřejmě všech variant a přiblížit studentům vlastně poznatky z praxe, způsoby, jak se navrhují ty systémy, jak inženýr vlastně konkrétně v technickém vývoji může a musí problémy řešit. A myslíte si, že to je přínosné, že zveme takhle experty do výuky našim studentům? No tak já se domnívám, že ano, protože když já sám jsem byl studentem, tak přednášky odborníků z praxe byly oživení. Člověk se mohl i samozřejmě doptat na konkrétní věci a řeknu, bylo to takové oživení v tom akademickém světě, protože samozřejmě na vysoké škole se musí učit hodně teorie, výpočtů a je třeba to okořenit tím a ukázat tomu studentovi, že to všechno má smysl, že to je potřeba, že ty znalosti se mu vyplatí a že to není, že se to neučí jenom pro nějakou tady půdu akademickou, ale že to má praktický význam. Jak vaše přednášky probíhají? Jakou to má odezvu u našich studentů? Tak přednášky jsou příjemné, ono v tento okamžik studentů toho oboru není mnoho, takže jsou takového komorního rázu, jsou tím pádem takové velmi, velmi domácí. Je to trošičku jiný styl, než třeba na vysoké škole v Liberci nebo na ČVUT, kde jsou plné posluchárny a studenti se, jak už jsem řekl, rádi doptávají, využívají toho, že tam člověk je, že dokonce, když čtou a studují materiály nebo znají novinky, které Škoda Auto, řeknu, emitovala, tak se doptávají přímo na ty konkrétní modely nebo řešení. A tak je to příjemný, protože když člověk vidí zájem, tak ho to baví. No. Takže když vidí tu jiskru v oku toho studenta, tak je to krásný. Vzpomenete si na nějakou zajímavou historku z vašich studií? Na Karlák jsme chodili a tam byl pan docent Lederer, on tak jako hráčkoval a byl jako chytrý, akurátní. A tam jsme měli zkoušky, nebo prováděli jsme tam jako i pokusy a zkoušky. A dělali jsme zkoušky jako kmitání na trifilárním závěsu a ten závěs, aby měl co nejmenší jakoby chybu, tak musí být jako strašně dlouhý, takže byl spuštěný skrz tři patra a v zemi jako byla vždycky jako taková díra, jako poklop, to se otevřely ty poklopy v těch několika patrech a nahoře se jako na půdě byl ten závěs a teď to jako šlo až dolů a teď tam jako se měřil moment setrvačnosti jakých těles. A teď jsme to jako teda měřili, jo, aby jsme ten vyzkoušeli, že to jako je. A on říká jako, doufám, že vám to nebude vadit, ale včera se tady kolega oběsil. Já mám na vás dneska už poslední otázku, jak rád trávíte svůj volný čas? Času volného moc není, ovšem, když je, tak se snažím hýbat, ať už na kole, nebo rád
jsem i rád turistou, takže procházím tady ty české krásy. Mám rád víno, takže jezdím často na Moravu. Rád se i účastním toho, když se víno tvoří a když se ochutnává. Takže i ta technologie mě zajímá a baví a rád se toho účastním. Tak a to víno samozřejmě má těch podob velmi mnoho a s přáteli, a to je to asi nejdůležitějšího, vypít a pobavit se a být s nimi, tak s rodinou, tak to je asi to nejlepší. Takže já vám ještě jednou děkuju, že jste si na nás udělal čas. My se teď vydáme za našimi studenty do výuky a já se budu těšit, že se tady budeme i nadále potkávat. A ještě jednou díky. A také děkuji a budu se těšit na mnoho nadšených studentů.